Pozvání k našemu reportážnímu mikrofonu přijala Hana Vášářová jakožto šéfka české reprezentace. Hanko, tak s jakými pocity si přijížděla do Olomouce? Já jsem se strašně těšila, protože si myslím, že po sérii soustředění zimních jsou děti připravený a směřujeme směr Hagen, směřujeme směr mistrovství Evropy, takže tady v Olomouci je to takový jako první ostřejší test a jsem zvědavá, jak se s tím děti vypořádají. Už máte představu, kdo by právě měl jet do Hagenu a pak kdo bude adetem do týmu na mistrovství Evropy? Tak Hagen už byly definitivní přihlášky, takže to už jsme udělali, vzhledem k tomu, že některé děti už absolvovaly jarní starty, takže už jsme tak nějak o složení družstva věděli. Nicméně se objevily další šikovné děti se šikovnými koňmi a všechno je stále otevřené. Pro Evropu, kdo je ve hře do týmu, respektive v kterých kategoriích se stavíme kompletní tým? Jsem si jistá, že kompletní tým sestavíme opět ve všech kategoriích, takže i v dětech, i v juniorech, i v mladých jezdcích bychom měli být, být komplet. Pojďme zpět do Olmouce, koho ty vnímáš jako nejžavější želízka v ohni, právě zejména v těch mladších věkových kategoriích, kde opravdu máme silné dvojice. Tak na Alici Hubáčkovou sázíme všichni, protože vlastně z těch dětí nejstarší, myslím si, že má nejvíc zkušeností, opravdu jí to jde skvěle, takže to je taková jako naše opora. Právě zajímavý se dívat na ty děti, které startují letos poprvé a ještě občas jim to psychicky nevíde a fyzicky nevíde. A tak je to takový nevyrovnaný, ale myslím si, že třeba pro další rok už zase budeme mít opravdu hodně silný tým v dětech pro mistrovství Evropy a já se prostě toho snu o medaily na mistrovství Evropy v dětech nehodlám vzdát. No a v těch starších věkových kategoriích to je jak? No naprosto překvapivě si myslím, že budeme stíhat i v juniorech a dokonce i v mladých jezdcích, takže ta úroveň české drezury opravdu každý rok stoupá a já jsem za to strašně vděčná, že opravdu ty děti pečlivě trénujou, vlastně dostali jsme teďka na zimu do solidarity Sebastiana Heinze, což je prostě za mě úplně nejlepší trenér na světě právě mladých jezdců a U25 a máme velkou čest s tímhle člověkem jako spolupracovat, ty děti jsou naprosto nadšený z těch jeho tréninků, takže to si myslím, že je velká deviza pro Českou drezuru s tímto trenérem spolupracovat. No a co seniorská kategorie? Seniorská kategorie, no tak musíme ještě chvilku počkat, až tyhle ty šikovný mladí jestli už nám zestárnou a budou prostě se spát do těch U25 a postupně i do té seniorské kategorie. No prostě někde jsme začít museli a jde to postupně, ale zase za mě si myslím, že to jde docela rychle, takže buďme trpěliví, to, to zvládneme. V Olmouci máme zasoupení mezi seniory, mezi jedni, a dvouhvězdičkou kategorií v třívězdové a ve světovém poháru. Bohužel zastoupení nemáme. Velmi pěkná sestava tady je Poláků, kteří mohou být pro nás velkým vzorem, protože ti budou mít na olympijských hrách tým nejenom v Drezuře, ale také ve Skosích a v šestnosti. Takže opravdu velký úspěch pro polské jezdecí a právě ta polská Drezura se nám tady v Olmouci prezentuje to sice ano, ale já si zase myslím, že v dětech, v juniorech a v mladých jesích už jim v pohodě stíháme a opravdu je to o tom, že to polské ježdění nemělo úplně zas takovou jako přerušení v komunistické fázi a ty koně tam byly pořád podporovány. Já vím, když jsme na začátku 90. let začali jezdit tak právě do Polska a ty Poláci byly prostě na míle vzdálený od nás. Jo. Takže to si myslím, že tak jako se snažíme stíhat uh, rakušáky, který vlastně byly pořád, jsem si říkal, 10 let jsou před námi, tak si myslím, že už teďka stahujeme ten náskok. Takže prostě buďme trpěliví, jde to za mě úplně skvělým směrem a to zvládnem. Na co ty se osobně těšíš nejvíce tady v Olomouci během čtyřdenního mítingu? no až potom zpátky už budu mít za sebou průjezd Brnem. Ano, to je velká překážka, Brno. Pojďme k tomu sportu ještě, ale. Ne, těším se na každý den, těším se na to, vlastně, jak to ty děti tady zvládnou, jak to bude i výsledkové. Zajímá mě to, když to dítě není dobrý jeden den, jak se s tím popere ten další den. Je to pro mě hrozně důležité potom ve doskládání do týmu, jestli to dítě dostane psychickou újmu a dokáže se z toho zberchat. Myslím si, že pro mě je to daleko důležitější, když se mu jeden den nepovede a druhý den vystřelí nahoru, než když je tak jako v průměru. Takže i potom do těch větších startů, jako je Hagen, Evropa, Aachen, my vlastně ještě chceme jít do Aachenu, tohohle toho velkého s Johankou na Mladý jezdce, takže tady to opravdu bereme jako takový první zahřívací kolo. Jak oni tě svěbějí, svrbějí prsty, když nestartuješ a díváš se na ostatní, jak tady závodí? Ale tak ta myšlenka tam byla, to ne, že ne, teď docela si myslím, že mi to na začátku sezóny docela jako šlo, a Přemýšlela jsem o tom, že bych tady jela do Grand Prix, ale uh, blbý je to, že jak jsem jako trenér, tak toho docela dost vidím. Takže já, když si tak jako jedu doma tu úlohu a říkám si tak mm, 6,5, 7 a sama si to tak jako hodnotím a řeknu si, no tak než abych tam jela někde za 65%, to tam teda nepojedu, protože zase ty děti ke mně musí jako vzlížet k nějakému jako uh, modle, že mi to jde a ne tady mi tady držet palce, abych to tady nějak přežila, tak si myslím, že si doma na českých závodech to nějak užiju. A Zůstanu tak v kontaktu, hezky se závodím a na mezinárodní scénu mám pár mladých koní, uvidíme, jak to dopadne. Tobě se tradičně střídají role reprezentantky, trenérky, ale také matky. A já, když jsem tě sledoval při dnešní ranní úloze, kdy startovala tvoje dcera, tak to je takový nepopsatelný výraz ve tváři, kdy ty na jednu stranu se koukáš do země, na druhou stranu mouříš oči, nebo se možná ani nechceš dívat. Jak vůbec zápasíš s tím sledovat své dcery, jak závodí, ale vůbec je zvládat sledovat? Tak s Jasmínkou je to dobrý. S Jasmínkou nějakým způsobem tím, že Jasmínka má vlastně úplně jinou povahu než Johanka, kdy vlastně se Jasmínce něco nepovede, vyjde z obdelníku, pět minut si popláče a řekne, no teď já už vím, proč se mi to nepovedlo a už se mi to nestane, protože jako vím, na co si dát pozor a jde si hrát s dětma a je úplně v pohodě. Takže s Jasmínkou se nebojím zas tak strašně, protože vím, když se to nepovede, že to jako zvládnem. S Johankou je to o dost těžší, protože Johanka i když vyhraje a něco se jí v té úloze nepovede, tak pak to rozebírá celou noc, jak je možný, že tam byla někde jako pozdě. Jo, takže to jsou vlastně dvě úplně jiné charakteristické osoby, které vlastně musím zvládat. Takže s Johankou jsem opravdu ve stresu a dost často se mi stává, že se na Johančin úlohu vůbec nechodím dívat, protože prostě mám takový stres, že to nedám. Takže už vidím Johanku, která na mě mává, a my opravdu dneska tě potřebuju, pojď sem. A říkám, ne, Johanko, dneska to opravdu nedám a duky dat. takže na velkých závodech jsem mi poslední roky docela neviděla. Tak já ti přeju, ať celé závody prožiješ, pokud možno bez stresu a ať jsou slzy maximálně za štěstí, nikoli z toho, že se něco nepovedlo. A díky za rozhovor. Děkujeme a děkujeme za přízeň.